Takže nazdar všichni, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme video z kompletní linky 1, pojedeme z Kopras na Střelnou horu a společnost nám bude dělat tahle souprava krásných ostravských T3-ek. Takže jdeme na to. Ještě než začneme samotný video, tak bych chtěl zase poděkovat členům, moc si toho vážím, děkuju za podporu, protože rozjíždíte tenhle kanál úplně na plný otáčky, takže díky moc. Tak jo, takže my už máme teda za 20 vteřin odjezd, což teda asi určitě nestihnem, ale to nevadí. Já jsem tady totiž chtěl udělat krásný úvod a nějak jsem se zapomněl, ale to vůbec nevadí. Příští zastávka Lidická. Teoreticky ty čočky by nám mohly vyjít docela pěkně, protože teďka tam mají ty auta zelenou a pokud si ty lidi pohnou, tak bychom tam teoreticky mohli mít teďka to volno. Já teda zapnu ještě topení, protože máme ve voze 9 stupňů. A dobrý, no to asi, no to nevyjde. No, já to ještě tak nic, nevadí. Máme 9 stupňů ve voze a 3 stupně venku, takže určitě to je dneska na topení. No, proč točím tady tuhle linku zrovna? Takovou už jako docela zajetou linku. Nevím, jestli dřív byla jednička nebo dvojka. Jako samozřejmě podle číslování se nabízí, že tohle byla asi první linka v Simtu, ale může to být jinak, protože teďka jsme taky přeskočili linku 4 a bude tady linka 5 nejdřív. Takže, nebo teda aspoň se o té 4 nemluví, ale to se necháme se překvapit, třeba budou obě, kdo ví. Každopádně, Koprasy projdou velkou změnou od nové aktualizace. Nevím, jestli úplně celý Koprasy, jestli třeba i tady ta smyčka, a nebo jenom právě ten most, který vede z Evropské na Koprasy nápravě výchovný ústav. Takže přesně nevím, jestli celá část nebo jenom tady tahle menší část projde úpravou, ale co 100% víme, takže ten most, který teďka je tvořen nebo byl vytvořen podle pražského barandovského mostu pro tramvaje, tak projde velkou změnou a bude tam kolem něho tažena i 4proudová silnic. Takže Lidická. Příští zastávka Hejrovského. Takže jsem na to fakt zvědavý. Každopádně právě linka 5 nebude úplně jedinou novinkou. Teda, jak jsem teď říkal, tak Koprasy projdou taky velkou změnou, potom velkou změnou projde část okolí okolo té vozovny. Okolí okolo, to je taky docela zajímavý. Takže okolí vozovny Střelná hora tak projde velkou změnou. Bude tam další odbočka, nová ulice, takže na to jsem zvědavý, co přesně, kam to povede, uvidíme. No a budeme tady mít taky nějaký nový funkce tramvaje. Jednou z těch funkcí je například, že u těch obousměrných tramvajích, což je jenom KTčko nebo Škoda 30T bratislavská, tak budeme moc otevírat levý dveře. Ono to úplně nebude mít žádnou jako moc využitelnost. Jediný, co autor tam psal, že to bude mít využitelnost, tak bude samozřejmě větrání tramvaje. Příští zastávka Koprasy, nápravně výchovný ústav. Takže to bude probíhat tak, že vy na konečné otevřete prostě v obě strany a ten vůz se tak jako daleko líp provětrá. Samozřejmě nabízí se tady možnost taková logická využít právě tady to levý, otevírání levých dveří třeba při výluce, takže můžeme se zase dočkat nějaké výluky v podobě prostě opravy nějakých tramvajových kolejí v celé ulici, něco jak jsme teďka měli na lince 3 přes léto, a tam se můžeme potom dočkat toho, že my prostě najedeme na ten Kalifornian, na tu povrchovou výjibku, která se používá při výlukách, a jednoduše tam prostě vysadíme lidi prostě na ostrůvku, jakože levýma dveřma, pak přesedneme do druhé kabiny a což už bude naše pravá strana, tak zase lidi nastoupí. Takže něco takového by nás třeba mohlo v budoucnu čekat. Takže tohle bude nová funkce tramvají. Další nová funkce bude taková, že na tratích už se budou objevovat i úsekový děliče.
což teda je velká zajímavost. Tohle můžeme znát už ze Simtu, co se týče trolejbusové trakce. Koprasy, nápravně výchovní ústav. A samozřejmě zastávka evropská. Samozřejmě můžete už asi vědět, že v trolejbusech to samozřejmě funguje tak, že jakmile pod výkonem najedete na tento úsekový dělič, tak vám samozřejmě výkon okamžitě spadne na nulu a musíte znova zadat právě jízdu nebo šlápnout znova na plyn u trolejbusu. Takže u tramvají to bude podobný, u tramvají teda bude ještě takový jedno negativum, když to projedete pod výkonem ten úsekový dělič, a to tak, že vám to sebere nějaký body. Já teď úplně přesně nevím. Teď ještě nevím, kolik bodů to sebere. Já se tady to snažím dočíst. Ale bohužel teďka nevím, kolik těch bodů přesně bude. Já tady mám otevřený právě ten příspěvek. No, každopádně je tady ještě na pár vybraných místech, teď jako cituju konkrétně ten příspěvek, na pár vybraných místech, mezi které se řadí zejména rekonstruované či úplně nové úseky tratí nebo místa, kde se vůz rozjíždí ze zastávky či do stoupání, budou umístěny i takzvané diodové úsekové děliče, které bude možné projíždět i pod jízdou. Takže to je strašně taky super. Prostě tady ty funkce tady chyběly, jo, zase to posouvá tady tu tramvajovou trakci úplně dál, než to je doposud, jako jo. Takže teďka přejíždíme přes ten zmiňovaný jakoby barandovský most, který vede právě z Evropské na ten nápravně výchovní ústav Koprasy, a ten teda projde obrovskou změnou. Já tady nebudu dávat screenshoty, donutím vás aspoň tím, že to semka nedám, k tomu, že musíte navštívit právě ten instagramový účet Sim Simulator a tam se na všechno podívat. Za mě to bude fakt jako zajímavý, takže rozhodně neváhejte a ten Instagram běžte a popřípadě dejte i follow, aby vám nic jiného neuniklo. Autor tam dává fakt jako hodně ukázek, fotografií nebo prostě různých screenshotů z té nové verze už, takže se můžete fakt dozvědět právě plno potřebných a zajímavých věcí, které vás v té nové verzi čekají a neminou. Takže tohle by byly asi takové ty největší novinky. Ten úsekový dělič, to je fakt jako parádní věc. Konečně to bude už takový, že si tady budete muset na něco dávat i pozor, že jenom nepojedete dopředu. Evropská. Příští zastávka Karoliny Světlé. Protože jediný, co si teďka třeba v tuhle chvíli musíte hlídat, tak samozřejmě nějaká rychlost do nějakých větších oblouků, ale taky rychlost, co se týče vyhýbek samozřejmě, a jo, to jsem nechtěl, tam ještě někdo asi nastupoval. Tak, dobrý. Jo, takže teďka si musíte hlídat jedině vyhýbky a rychlost, kterou přes ně jedete. A nebo si hlídáte samozřejmě oblouky, jo, a taky abyste do toho nějakého oblouku, který je fakt jako, má prostě strašně malý poloměr, tak abyste do něho nevlítli úplně jak blázni. Takže tohle všechno si teďka jenom hlídáte, ale jsou to jenom dvě věci, je to prostě jenom hlídat si rychlost de facto, ať už na výhýbkách nebo v obloucích, tak si prostě hlídáte jenom rychlost. A teďka si konečně budete hlídat i další věc, to jsou ty úsekový děliče. A tím, že budete ztrácet i ty body, tak když někdo prostě sbírá ty body fakt jako poctivě v tom simtu a pak si tady toho hlídat nebude, tak je dost možný, že taky třeba bude vybodovaný, ale to je jako, to je hustý. No a pak ještě je tady jeden handicap. Tramvají, přesně takhle je to tady napsaný, že když máte křížení s trolejbusem, tak tohle se vlastně bude v Simtu chovat u tramvají stejně jako ten úsekový dělič. To znamená, budete tam muset projíždět samozřejmě jenom setrvačností, nebudete tam moct projíždět pod zadanou jízdou, takže asi tak. Jediná taková výhoda oproti realitě je ta, že vy byste samozřejmě na úsekovém děliči a právě tady i na tom křížení s tím trolejbusem byste neměli ani brzdit, protože samozřejmě využíváte rekuperace
té elektrické energie, takže byste neměli právě ani brzdit tady přes tyhle místa a měli byste fakt jenom setrvačností. Tohle v Simtu nebude, v Simtu prostě se přes tady tyhle věci bude dát brzdit, ale jenom nezadáte prostě tu jízdu samotnou. Tak, OK, tak ještě tam před náma pojede dvojka, no paráda. No a pak jsou tady, jo, ty diodové věci, to jsem vám teda ukázal, nebo řekl. A pak tady budou ještě třeba nové návěsti, které doposud v Simtu chyběly. Například jedná se o návěst bezpečnostní zastavení před klesáním, zákaz míjení a tak dále. Nebo časově omezenou rychlost. Což teda, to jsou zajímavosti, no. Prostě zase tady přibudou věci, na které si člověk bude muset dát pozor a moc se na to těším. Tak, tady máme zastávku Karolíny Světlé, já nevím, jestli mám počkat na to KTčko, asi jo, protože ono už odjíždí. Ono je to asi stejně jedno. Karolíny Světlé, příští zastávka muzeum. Jinak co se týče vydání nové verze, tak nová verze by měla vyjít jako vždycky v prosinci, kolem Vánoc, nebo před Vánocama, ale autor v nějakým příspěvku psal, já nevím, jestli tam někdo jde, nebo tam vidím blbě, ale ne, to už tam nikdo není. Tak, ale autor psal, že tento rok může nastat taková výjimečná situace, a to ta, že se ta verze, nebo vydání nové verze se zpozdí. Ale není to vůbec jistý, autor to nepotvrdil, říkal, že dělá všechno pro to, aby samozřejmě ta nová verze vyšla před Vánocama tak, jak prostě je zvykem. Ale uvidíme. Radši bych byl za to, aby to samozřejmě autor udělal prostě pořádně, aby tam nebylo moc chyb a aby ta nová verze mohla krásně v plné parádě vyplout na povrch a my bychom prostě během vánočních prázdnin krásně jezdili na nové verzi, takže na to se fakt těším. Ta linka 5 bude jako prvotřídní. Muzeum. Tak, KTčko má volno, takže to je úplná paráda, protože tady nám čeká fakt hodně lidí, tak aspoň ty lidi nemusí chodit úplně dozadu. Ale asi bychom se tady na to nástupiště vlezli. No, bylo by to tak, tyjo. Tak, vezeme docela dost lidí. Teď nám tam padlo teda volno a já teda volno. Padlo nám tam stůj. A já teda asi počkám tady, protože on tady před náma je takovej jakoby snížený ten nástupní ostrůvek, to znamená, že tam je takovej jakoby neoficiální přechod pro ty chodce přes koleje. A já bych samozřejmě tady ten přechod blokoval, kdybych najel úplně k těm čočkám, takže tak, už můžu krásně vyjet. Tady je docela dlouhý interval tady v tomhle směru, takže tady není potřeba se nějak stresovat. Navíc tady se můžeme rozjet až na 30 km v hodině. Takže je to v pohodě. Takže hodně se na to těším teda, no. Už se fakt těším na tu, aj na tu pražskou T3. Na to T3 RP, to taky je teda mimochodem jedna z hlavních novinek nové verze. Pražský T3, až se tou pražskou T3 projedu na lince 5, to bude úplně bombastický, fakt se na to hodně těším. Brigádnická, příští zastávka Bělovarská. Tak já jenom si tady otevřu ten instagramový účet, jestli jsem na něco nezapomněl. Samozřejmě na té lince 5 budou úplně kompletně nový návěstidla, semafory a tak dále, nebo třeba bezpečnostní zařízení, co se týče silnic. Jo? Tam budou různý takový výstražný světla, když právě pojede přes ten přejezd ta tramvaj, jo, přes to křížení s nějakou křižovatkou, s autama, tak tam bude blikat takový speciální výstražný znamení, takže to je prostě super. To znamení nebo to výstražní zařízení můžeme vidět právě i na těch screenshotech, nebo myslím si, že na jednom screenshotu to tam je přímo ukázaný z té nové verze, takže opravdu doporučuji se podívat na ten instagramový účet Simt Simulator. Bělovarská, příští zastávka na
náměstí Osvobození. Jsem zvědavý, jak ta linka 5 bude dlouhá vlastně. Protože třeba linka 3 je jako docela dost dlouhá, ono se to nezdá, ale pak když jedete uprostřed té dlouhé táhle 6 proudovky, tak je to teda fakt hodně dlouhá linka ve finále. A přes to město jedete docela krokem, protože tam ty první zastávky, včetně zastávek Nové Sady a tak dále, tak tam jedete fakt krokem, protože tam jsou furt samý výhybky, nebo je tam samá ostrá zatáčka, takže tam jedete docela krokem. No a pak už samozřejmě od té nemocnice se to, nebo polikliniky, tak se to samozřejmě už trošku jako trošku zlepšuje. Tak, teď nám padlo volno doleva, což mi teda samozřejmě vůbec nechcem. Doufám, že nám co nevidět padne volno rovně. A tady to funguje docela dobře. Tady si myslím, že by mohl být teoreticky zákaz míjení s KTčkem. Protože ono to KTčko má prostě ten jízdní profil takový jakože docela širší. Tím, jak ten čumák má takový víc výstouplej, nevím, takový vytažený. Prostě hodně ty KTčka, KT8, tak mají prostě zákaz míjení v hodně městech. A i v Brně to tak je, že v hodně obloucích KT8 prostě se nesmí míjet s jinou tramvají. Takže tady by to podle mě mohlo být to stejný. Že jak někde pojedete s KT8 a naproti vám pojede nějaká jiná tramvaj, tak vy budete prostě muset počkat, až ta tramvaj projede. Jednoduše. Protože pochybuju, že ty AIčka, ty AI tramvaje budou naučený tak, že budou vědět, že proti nim jedete vy s KT8, tak asi jako nezastaví, že jo? To stejný, když na nějakým AI voze bude právě KT8, tak si myslím, že ono nebude vědět, že to je KT8 a bude tam prostě zákaz míjení, tak asi nezastaví. Ale třeba se mýlím, třeba to bude fungovat právě tak, jak říkám, že ty AI vozy budou počítat s tím zákazem míjení a fakt budou jako zastavovat. Co mě docela chybí v Simtu a třeba se toho jednou dočkáme. Já mám pocit, že jsem o tom někdy četl, ale je to právě AI provoz jak trolejbusů, tak autobusů. To je teda fakt škoda, že to tady není a úplně by to město oživilo, protože ty tramvaje jsou tady jako úplně super a krásně to funguje. Využívají vlastně kompletně funkce té rychlostní výhybky a všeho, takže AI tramvaje tady fungují fakt hodně dobře a kdyby tady byly i ty AI autobusy, tak by to bylo a trolejbusy teda po případě, tak by to bylo fakt hustý. Teda takhle dlouhý stůj jsem tady ještě snad neměl. Jsme tady stáli celou minutu. A i díl možná. To jsem teda fakt nečekal, že tady budeme stát tak dlouho. No jo, co se dá dělat, no. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkovy sady. Tak jo, tak Náměstí Osvobození. Jo a taky samozřejmě další novinka, to na tu jsem úplně zapomněl, tak bude světlo v tunelech. Nebo světlo, spíš tma, protože teďka když vjedete do tunelu, tak i ty textury v té tramvaji, tak jsou pořád světlí. Doufám, že se teda nemýlím, ale myslím si, že jsou pořád světlí, tak jak prostě jedete ve dne normálně, tak jsou takhle světlí. Teďka už to nebude světlí, ale bude tam normálně tmavá textura a celkově bude tak jako zhasnuto, řekněme, ou ty vole, tak tady jsem to fakt přehnal, co se dá dělat, no, můžeme jet. Takže bude se to fakt chovat jak v tunelu. A autor říkal, že to bude v novém tunelu na lince 5, tahle funkce, a pokud se to podaří implementovat i na linku 2 v tom táhlém městském tunelu. Takže to samozřejmě aplikuje i tam, takže na to se taky těším. Celkově zase ten sim se prostě posouvá úplně někam jinam, fakt teda klobouk dolů. Tak ještě nám tam někdo dobíhá. Cestující mezi zima, no tak zase zapneme to pení. Ono se asi vyplo, protože už jsme tam dosáhli 20 stupňů.
Jako já chápu, že mám ty dveře držet co nejméně otevřený, ale když tam pán prostě úplně zezadu dobíhá a já nemám zrovna 30T, který má automatický zavírání dveří, tak co mám dělat, že jo? Tak, tady máme přes ten kruháč 30 za hodinu. To je asi poprvé, co se tady míjím z dalších tramvají, tyjo. Pustý. Tak, zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Novozámecká. Tak, přesně tady, pokud si to dobře pamatuju, tak v minulé aktualizaci, v minulém updateu, tak tady vedly koleje doprava, tady na té křižovatce. A všichni si právě mysleli, že nová linka 3 povede tady, ale ona vede vlastně až o kus dál, takže taky jako zajímavost. Myslím si, že to bylo tady. Doufám, že to nebylo právě až na té Novozámecké. Ale ty koleje nikam nevedly, tady byla prostě jenom výhybka, že z každého směru tady byla výhybka, vedlo to doprava a reálně tam jako fakt nic nebylo, jo, takže tam se nedalo ani nikam jet. Ale teď fakt nevím, tyjo, jestli to bylo tady na té zastávce nebo na Novozámecké. Tak, tady máme dvě výhybky za sebou, takže si je přehodíme. Nebo té respektive zablokujeme. Je to klávesa O a Shift O, jo. Tak, já si asi udělám takhle krásně screenshot. No jo, to je pěkný vůz, to je prostě úplně, a i texturově prostě a vším, tak je to úplně krása. Tak, teď asi díky tomu screenshotování přijdu o volno, ale možná ne, tak ne. A jinak už tady zmizela ta omezená rychlost na 10 km/h. Takže je to úplná paráda. Takže teďka tady na výjíbky musíme dávat jenom pozor, protože tady musíme jet 15. Ale teď už to nějak tak můžeme rozjíždět na 30, když přejíždíme jenom to křížení tím zadním vozem. Tak, blinker doprava, aby auta věděli, že teďka křižuju. Krásně, vzorně počkali. Vlastně ona, zastávka Novozámecká, bývala dřív tady, pokud se nemýlím. Jo. No, nevím, jestli se teda jmenovala Novozámecká, jestli se nemenovala náhodou jinak. Ale Hubáčovka je samozřejmě na stejném místě, to je tady už je stará mapa, takže... No já už si to moc nepamatuju, jak to bylo v té staré verzi, ale vím, že právě na nějaké křižovatce tam vedly ty koleje doprava a nikam to nevedlo. A všichni si mysleli, že tam bude právě odbočka na linku 3, ale ve skutečnosti byla až dál. Jo, a bylo to určitě Hejrovského, nebo jak to, ne, to nebylo Hejrovského. Hubáčovka, příští zastávka, třída kosmonautů. Zastávka na znamení. Určitě to nebylo na té Novozámecké, bylo to ta zastávka předtím, na 100%. Tak, tady nám za chvilku pojede vlak, ale nevím, jestli ho stihneme, aby jsme hezky viděli, jak jede. A on jede nějak trošku souběžně s náma teďka, takže bychom ho mohli vidět, ale i když tam je ta přepážka, tam je ta protihluková zeď, takže asi ne. Asi ho neuvidíme úplně, no. Tady je ta protihlukovka. Nevadí, no. Tak, tady přes to esíčko vždycky jedu tak jako pomalejc. A jo, tady máme nákladní vlak. Hezky, hezky. Tady můžeme samozřejmě až 60 za hodinu. Takže toho využijem. No a míříme k zastávce Třída kosmonautů. Samozřejmě očekávám jako vždycky, že tady prostě nevystupují ani nastupují žádní cestující. Nevím, proč to tak je, ale jak už jsem říkal v minulém videu, nikdy mě tady nikdo už za poslední dobu nenastoupil ani nevystoupil.
a to stejný na zastávce u Střelnice, kterou taky budeme za chvilku projíždět, takže fakt jako hodně zvláštní. Tak, jenom se tady zablokujeme směr výhybky. Tak, ještě ji nemáme v dosahu. Tak, zablokujeme směr výhybky. Teďka proti hrotu v přímém směru samozřejmě 15 za hodinu, takže teď tady pojedeme krokem. Tak, a teď to můžeme rozjet teda na těch 30. Tak, a jak vidíte, nikdo nenastupuje, nikdo nevystupuje. Třída kosmonautů. Příští zastávka nad řekou. Tak, tady nechám tu 40. Tady ještě chvilku sice můžu zrychlovat, ale za chviličku tady máme, myslím si, že 30 omezenou rychlost, takže žádný zrychlování. Tak, tady je docela prudký oblouk, takže ho projedu tak tou 25 maximálně. Nad řekou. Už já jsem teďka nějak zapomněl brzdit, jo. Já teďka právě to řízení mám na myši a teď jsem udělal ruku z myši, že už se jako připravuju na otevření dveří a já jsem ještě jel. Paráda. Tak, 4 minuty zpoždění. Jede s náma už jenom 24 cestujících. Na tu Střelnou horu prostě moc lidí nejezdí, no. Tak, pro jistotu se podíváme, jestli nic nejede. Tak, tady je pořád 30, ale dole tady máme teďka hodně prudký oblouk a máme tam, myslím, 20. A myslím si, že ta 20 začíná už tady u toho přejezdu. Jo, začíná, no, takže tady pouze 20, dámy a pánové, takže bacha na to. Ta 20 je strašně nepříjemná, protože ona končí až u křižovatky, u těch výhybek, které jsou tady dole, na kterých pojedeme doleva, tak ona končí až tam, ta 20. To je hrozný prostě. Tady ty esíčka to samozřejmě chápu, nebo to esíčko to jako chápu. A potom k té křižovatce jako jedete z kopce, no, tak už to ani taková dálka není, to je pravda, no. Jo, ale tady máme pořád 20, pořád. A i teďka, i když už jsme na rovince, tak pořád je tady 20. Až tady vidíte právě tu žlutou značku, tu návěst, no to asi není návěst, prostě tady tu značku a máme tam přeškrtlý, to znamená, že se ruší ta omezená rychlost. Tak, teď je on pozor na auta, doufejme, že nic nepojede. OK, tak jedou auta, musel jsem použít kolejnicový brzdy. Tak, jedno auto jsme tam trošku zbrzdili, ale myslím si, že ten řidič to přežije. Tak, nebudu vypínat ten blinker, protože tady zajíždíme na samostatný tramvajový těleso. U stadionu. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Tak, 4 minuty zpoždění, no super. Tak, naštěstí tady lidi nastupují rychle, protože jich moc není, takže můžeme valit. Tak, příští zastávku máme u Střelnice. Jinak tady si můžete všimnout, tady jsou ještě pozůstatky Digisimtu, takže ještě se tady uklízí, ještě tady máme pár zaparkovaných aut, nějaký stánky a tak dále, ještě se to tady prostě vyklízí. Tak, tady máme krásný klopený oblouk, kde klidně tou 50 můžeme jet. Kdyby nebyl klopený, tak si myslím, že tak 40, no, bychom tady mohli. Tak, tady na chvilku bychom to mohli vytáhnout aspoň na těch 55. A teďka takový lehký esíčko k zastávce u Střelnice.
Tak, jak vidíte, zase nikde nikdo. U střelnice. Příští zastávka, Střelná hora. Konečná zastávka. Tak, tady máme další klopený oblouk. Myslím si teda, že to je klopený. Teď jsem to normálně zapomněl. Ne, tak není. Aha, já jsem si myslel, že to je klopený. Ale není to zase tak prudký oblouk, takže můžeme to tady aspoň na těch 40, respektive 45 vytáhnout. No a už pomalu teda dojíždíme na konečnou Střelná hora. Tady by to taky chtělo změnu, no, ale tak nejdřív budeme mít ty koprasy, za ty budeme fakt šťastní. A pak třeba v budoucnu budeme mít předělání právě tady Střelné hory celkově. A tyjo, to by bylo. To bychom měli celou linku krásně taženou všema krásnýma prostě místama, takže projíždíme krásný centrum, Hubáčovku a tak dále, kolem vozovny a tady na Střelnou horu z Kopras prostě úplně. Krásně si tady zajezdíte na té lince. Tak, já si přehodím doleva, protože tady dáme pak jako už konec. Tak, můžeme teda nechat lidi vystoupit a dáme si tam jízdu bez cestujících. Počkáme, až teda vystoupí úplně všichni. Tak, super, a dáme si asi manipulační jízdu, protože já už teda budu končit a budu pak přijíždět do vozovny, což teda už udělám mimo kameru, takže asi tak. Tak, blinker doleva, protože zajíždíme na levou kolej. Do oblouku proti hrotu 10 za hodinu pouze, takže myslet na tu rychlost. Tak ještě Bčkovej vůz, až tam zajede, tak paráda. Tak já bych to dal úplně až k výhybce. Tak, já si myslím, že takhle to úplně stačí. Tak jo, takže já otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohohle videa, doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě jednou bych chtěl samozřejmě poděkovat i všem našim členům, moc si toho vážím, takže ještě jednou díky moc. Doporučuji vám projet si ještě několikrát tady tu linku 1, protože sice máme měsíc, respektive dva, když se ta aktualizace spozdí, na to, aby jsme si tady tu linku projeli právě v tom původním nebo respektive aktuálním znění, takže si určitě tu linku běžte teďka hned projet. Pokud teda SIMT nemáte, tak doporučuji zaplatit si zlatou verzi. Já jsem si nedávno zase aktivoval na další rok, takže si určitě běžte zaplatit zlatou verzi. Vyplatí se to a pak dostanete přístup tady k tomuhle všemu možnému, který je úplně luxusní a strašně moc se mě tenhle simulátor líbí. Tak jo, tak to by bylo to ještě jedno z dnešního videa všechno. Děkuju moc a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.